večer. Já jsem chtěla dneska využít té krásné příležitosti a tak jsem požádala, když už je tady tolik lidí a všichni tak hezky mluví, jestli bych si také nemohla říct něco, co potřebuju už hodně dlouho říct. Všem, co nejvíce lidem pohromadě. Já jsem strašně zamilovaná. Já vám řeknu, jak to vypadá a jak vypadá ten protějček, když to fakt je ono. A protože, pozor, v první řadě on je teda opravdu jiný. Já vím, to je fráze, to se tak říká, ale víte, to už vycítíte. Především teda, není to žádnej kluk, jo? Těch už jsem měla, ty kluci, to jsou blázínci takový různý, ale ne, tohle to je muž už, jo? Prostě seriózně mu přes 40, prostě vypadá už jako když jdeme, tak hlavně jak jdeme vedle sebe. Jo, my jsme docela rozdílní, on je takový vyšší, světlejší, já jsem menší, tmavší a kolikrát jsem si to i takhle nenápadně jako zkontrolovala. Je to dobrý, je to prostě pěkný pár. Vidíte, já nosím s sebou, já jsem kolikrát, víte, se rozbrečím, pak se zase směju úplně jako pitomec. To je prostě asi ta láska, nebo já. A teďka si představte, jo, on má třeba svaly. Já bych si nikdy nemyslela, že je to důležitý pro mě, já jsem intelektuálka, že jo, ale můžu vám říct, holky, je to, když se to nad váma vyklene, víš. Jo, máte za co ty tvary. A nemůžu si pomoct. A teďka teda ten intelekt u něj teda taky, jako jo, nestagnuje. To je, on umí tři aktivně jazyky. Jo, tři aktivně. Teďka ta knihovna je plná na cokoliv. Já se ho kdykoliv zeptám a on to ví. A pak je ta věc teda, kterou můžu říct, tady už je teď ten večer a jste tady dospělí lidi, víte. My jako do sebe celkově pasujeme, ale teda, ale fyzicky, hele, to je nejvíc. To je prostě jako puzzle, jo? Víte, ta skládanka. Když třeba, jo, to jak kdyby to někdo dělal současně, kdyby nás někdo vyřezal, protože je ten rohlík, znáte to, jo, když ležíte v posteli. Tak se jako vy, jako on si lehne takhle a vy jako takhle, jo? A nebo naopak vy ho takhle jako zezadu. Hele, jakoliv na něj pojď, všechno sedí prostě, i když je teda větší, jo? Já jsem si myslela, že vím, co je orgazmus. Ne. To je, hele, to byly takový jako nějaký, jak když vás někdo polochtá možná. Já úplně teď o tom mluvím, hele, že nekecám, jo. To mám vždycky. A teď jako, že je vášnivé, jo, to, já nevím, kde to mám, tadyhle, jo, tady, hele, jo, a přitom, vidíš to, jo? A přitom normálně milej kluk, něžnej. Ježiš, jak ten umí být něžnej. No a pak vám to tam teda. To jsem úplně z toho, hele, já jsem muset. Prostě potom jako poznáte, jo, že vy vlastně nevíte, jestli to dává mozek, ten podnět jako k tomu orgazmu, nebo jako vlastně to jde ze zdola do toho. To je ale jedno. V tu chvíli prostě je vám to jedno a chcete a vy už si myslíte, že a ještě. A úplně už jako a už říká, už ne, už nemůžu a můžeš. Můžeš ještě 10krát víc a zase ráno se probudíš a zase. No a teďka si představte, že tenhle ten úžasný chlap, tenhle ten Bůh, můžu říct, Bůh. Víte, co mi řekl dneska, zrovna ráno, když ode mě odcházel, že on mi řekl, že se rozhodl, že už se mnou zůstane na furt.